Zepta. Live better, live longer. Milí diváci, vítám vás u losování dalšího kola velké CEPTRHRY, do které jste se všichni mohli zapojit. Ať už jste našimi zákazníky nebo členy CEPTR Club Live 100, vy víte, že díky členství získáváte neuvěřitelné výhody. Bonusy, dárky, slevy, ale mimo jiné jsme pro vás na každé čtvrtletí připravili také fantastickou hru o nádherné ceny. Zboží v hodnotě několika desítek tisíc korun si za chviličku vylosujeme. Pojďme si připomenout, o co jsme losovali. Na pátém místě budeme losovat o kávovar Mondrian CEPTR, který je nádherný, kapslový a hodí se do každé moderní kuchyně. Na čtvrtém místě vás čekalo losování o soupravu Vaxy, systém, který vám zajistí prodloužení životnosti potravin 3 až 5-násobně. Obzvlášť v dnešní době se tento systém hodí do každé moderní domácnosti. Na třetím místě budeme losovat soupravu nádobí CEPTR, legendární nádobí, které vydrží skutečně na věky. A na druhém místě máme připravenou opět krásnou cenu, a to je pomalu otáčkový odšťavňovač Morjuspress, který vám zajistí denní dávku vitaminů, minerálních látek, prostě to, abyste si udržovali vitalitu, ať jste v jakémkoliv věku. No a co je na prvním místě? Na prvním místě budeme losovat nejlepší čističku vzduchu, která je v tuto chvíli nejen na evropském trhu, ale dá se říct světovém trhu. A to je přístroj Therapie. Já tu mám v tuto chvíli časopis, který možná znáte, možná ne, a je i zde potvrzením, že i v mezinárodních soutěžích přístroj Therapier Ion vyhrává první místo a získal ocenění jako nejlepší čistička vzduchu na trhu. Tento přístroj budeme losovat jako první, nebo jako poslední, ale bude to první místo. Takže, pojďme losovat. Do soutěže se zapojilo 2723 z vás a my v tuto chvíli jdeme online losovat 5 nádherných výher. Pojďme se podívat, kdo vyhrává pátou cenu kávovar Mondrian. A na pátém místě kupon číslo 275 znamená výhru pro paní Studenovskou z Prahy, takže gratulujeme, paní Studenovská získává kávovar. Na čtvrtém místě byla souprava Vaxy. Krásný systém na uskladnění potravin získává a losujeme kupon číslo 1838. Do Karviné poputuje výhra a získávají paní Franková, takže gratulujeme paní Frankové. No a pojďme dál na třetí výhru. Třetí výhrou je legendární nádobí značky CEPTR a tuto výhru získává výherce kuponu číslo 1405 a tentokrát poputuje výhra do Prahy. Gratulujeme, vyhrává paní Božena Petrlíková, takže nádherná výhra je třetí, ale co může být ještě lepší? No přece výhra číslo 2, Morjuspress, pomalu otáčkový odšťavňovač. Kdo ho získá? Kupon číslo 958 a je to paní Hanka Zinková a Varzor tentokrát. Takže gratulujeme a výhra bude předána paní Zinkové a my už teď jdeme na první výhru. A první výhrou je Therapier Ion. To je dneska standard v čištění vzduchu. To by měla mít každá domácnost. Takže jestli ho nevyhrajete, nebuďte smutný. Kontaktujte svého reprezentanta, protože máme k 30. výročí fantastickou nabídku na Therapier Ion. Therapier Ion skutečně patří do každé rodiny, kdo chce dýchat čistý vzduch, potřebuje čističku vzduchu. Takže pojďme losovat. Kdo vyhrává tento skvělý přístroj? Losujeme číslo 702. Kdo je ten šťastný? Z Prahy paní Halina Jeřichová. Takže gratulujeme, krásná výhra letí do Prahy. Therapier Ion pro každého. Ale není to všechno. Vy možná si říkáte, nevyhrál jsem, jste smutní. Já bych vám chtěl říct, přátelé, jednu velice důležitou věc. My pokračujeme. My máme totiž připraveno další kolo. A už v tuto chvíli můžete u vašich reprezentantů, poradců, konzultantů vyplnit tyto kupony. A co jsme tentokrát dali do losování? Mixy, klasika, nejprodávanější tyčový mixer v České republice. Fantastická věc. Nebo tento přístroj, který je revolucí v čištění vzduchu. Majo. Osobní čistička vzduchu. Skutečně každý dneska může kdekoliv venku čistit vzduch a nosit tento přístroj. Skutečně, konec konců, vy to možná znáte z reklamy. Kdo čtete časopisy, tak jste viděli, že v posledním Mladém světě jsme o tom psali. Prostě skvělá věc, kdo se chce chránit před PM částicemi, bakteriemi, viry, plísni, prostě všechno. Takže třetí výhrou je polštářsk Vanome. Takže ten taky můžete vyhrát. Na druhém místě je Art Mix Pro a první cenou je nejnovější čistička vzduchu Therapier Smart. Takže máme krásných 5 cen a k tomu ještě další 95 cen budeme losovat i v příštím kole. Stejně jako v tom minulém, ale to už teďka nebudeme losovat online, to vylosujeme dodatečně a výhercům samozřejmě popřejeme všechno nejlepší. Já k tomu dodám na závěr jenom, buďte v kontaktu se svým poradcem.
Využívejte výrobky Centra na 100%, protože dnešní doba více než kdykoliv jindy vyžaduje, aby jsme pečovali o své zdraví. A o tom je celá myšlenka společnosti Centr. Letos jsme oslavili nádherných 30 let fungování na českém trhu. Já bych touto cestou jako obchodní ředitel chtěl poděkovat všem našim klientům. Více než 2 miliony objednávek za posledních 30 let. 2 miliony objednávek za posledních 30 let. Za to vám chcem poděkovat. To je výsledek všech těch prezentací a vašich jednotlivých individuálních rozhodnutí. Kdyby dneska jsme zakládali politickou stranu, přátelé, tak jsme nejsilnější politická strana v zemi. Těch 2 milionů z vás se rozhodlo pro zdravý životní styl. Já vám přeju pevné zdraví, úspěch v soutěži a těším se zase někdy na setkání. Mějte se báječně, nashledanou. Zepta. Live better, live longer.